Dneska jsme šli na procházku. Napadlo hodně sněhu, takže jsme se to užívali, dokud ten sníh neroztál. Všechno pokryl sníh, takže měli námrazu, že jsme klouzali a bylo to fakt těžký chodit. Dneska napadlo hodně sněhu, tak jsme šli k orloji. To byl florek jenom. Ne, to není pravda přece. To není orloj? A co to je teda? Kde jsme to byli? V Pražském hradě. A to je chrám svatého Víta. A tady je vyhlídka na Prahu. Zajímavá výhlídka. No to jsem se chtěl kouknout. A tam na nás padal sníh, že? Na procházce. Vidíš to? Je vidět, jak tam sněží. Tolik sněhu, že já nevím asi kolik ho spadlo.